Rychlá otázka, hlavně na vás dva teďka, protože je tady plno startupů, který raisují peníze. V zahraničí se používá takzvaný convertible note, to znamená úplně ta první investice. Nikdo se nechce hádat o tom, jaká je hodnota firmy, tak se to vyřeší formou půjčky, která se pak nějak mění. Jak vy se na tohle to díváte, budete chtít dávat peníze do někoho, když nebudete vidět, jakou valuaci, nebo tady ten instrument se vám moc nelíbí při investování do startupů? Rokoje investuje iba cez convertible note. Ale tá valuácia je daná, je to cap toho convertible note. Takže sa povie, že investujeme povedzme 400 000 dolárov a cap je 1,6 milióna dolárov. To znamená, že hodnota firmy pri tejto iniciálnej investícii je 1,6 milióna dolárov a teda investor má 25%. Dobre som to spočítal. A to jsem poslouchal. 400 tisíc je čtvrtě. Já bych to doplnil, on ten, jakoby ten convertible loan řeší jednu věc. A řeší vlastně to, že vy nemusíte řešit valuaci svého startupu v době, kdy k té investici dochází. A vlastně odkládáte to do budoucna. Ta konvertibilní půjčka ve většině případech má nějakou životnost, bývá to 12 až 18 měsíců. A ten cap právě, tak to je nějaký strop, který je daný v té konvertibilní půjčce a který jenom vlastně říká, že pokud ten váš startup vyroste do větší hodnoty, než je ten strop, ten cap, tak ten investor, tomu investorovi se konvertuje ta jeho investice do equity, to znamená do podílu v tom startupu a při valuaci vlastně toho capu. A pokud ten váš startup nevyroste do větší hodnoty než je ten cap, tak tam velmi často zase bývá takzvaný diskont, který je standardně mezi 10 až 35, 30%. Takže když ten váš startup vlastně vyroste do hodnoty, který je nižší než ten cap, tak ten investor vlastně se mu ta jeho investice konvertuje při hodnotě, která při hodnotě toho té valuace minus ten cap. Doufám, že jsem minus ten diskont. Doufám, že jsem to vysvětlil dostatečně jasně. Když tak se ptejte. Ale výhody konvertibilní půjčky jsou jasný. Odpadá diskuze, negociace nad spousty investičních podmínek. Je to rychlý, levný a pro investory to má i určitý daňový výhody. Dotazy z publika. Když investujete v těch brzkých fázích, je to vždycky money in do té firmy, anebo i vykešujete toho investora? Pardon, ještě jednou. No, vy můžete buď ukrýt akcie a ty peníze, které vydáváte jako investici, tak jsou potom v té firmě a jsou na ruku smůly. To je to, co se dělá standardně úplně na začátku. A nebo i když ta firma je v počáteční fázi a hledá spíš angel nebo seed, jestli už je to exit částečný toho původního zakladatele a dostává ty peníze ze firmy. Záleží na investor především chce investovat do budoucího růstu té firmy, takže většina investorů preferuje, nebo alespoň venture capitalistů nebo angel investorů preferuje investovat do firmy. Může se stát v určitých případech, kdy třeba pokud by už jste měli nějakého individuálního investora, angel investora a ten by z té firmy chtěl vystoupit, svůj podíl třeba prodat, a té firmě by to umožnilo třeba ten jeho podíl rozdělit mezi zaměstnance, takže ten investor bude souhlasit s tím, že vlastně ten jeho podíl odkoupí. Jo? Takže ty peníze potom nepůjdou do firmy, ale půjdou tomu investorovi. A třeba ten investor to použije na to potom vlastně jakoby vloží zpátky do firmy k tomu, aby ta firma mohla vlastně to použít na nové zaměstnance. Takže ano, jako, ale většinou vlastně investoři investují spíš do firmy, než aby dělali odkupy. Jestli, doufám, že jsem odpověděl na všechno. Můžu? Já se třeba bavím o tom, že investor investuje do firmy, a ta firma roste a vydělá mu peníze zpátky.
A za jak dlouho přijde investor na to, nebo když přijde na to, že zřejmě ten jeho plán, že ten investor se byl dobrá, že koupil ten citron, který vypadá jako pomeranč. Nebo jako za jak dlouho vlastně on chce vylíst ven a za jakých podmínek potom se to děje. No, ten investor přijde na to, že to je citron ve chvíli, kdy té firmě dojdou peníze a potřebuje další peníze. Což by nemělo být dřív než za 12 měsíců. My když investujeme, tak investujeme minimálně na 12, ale spíš 18 měsíců. A co byla, můžete mi připomenout nějakou část? Říkáte si na to, že mám lidi ty peníze po firmě. Já bych jste to investovali peníze, očekávali jste, že ji vynásobí. Jasně. To znamená všichni to. Jo, vlastně, když se vynásobí hodnota, ona se nezvynásobila, ona třeba nedej bohu, že klesla. Mm-hmm. Jo, vlastně ty peníze, co tam jsou byly, tak se propálili za stav typu marketing, typu business development manager, prostě lidi, kteří úplně nepodpili o ten rozvoj toho produktu samotného, ale spíš jako vyrábí tu krabičku. A teďka jste přišli na to, že mě zajímalo teda, co pro vás znamená, jako, že už nějaký alarm. Jestli to je, že tak vám, protože já to nerostu tak rychle, ale to do konce na mínus. To je super otázka, já to doplním, len co si povedal. Keď investujeme 400 000 dolarů, tak to rozdělíme na 4x, ano, na 4x 3 měsíce a sa pozeráme velmi blízko, raz mesačně, ako sa darí tomu podnikateľovi plniť jeho plán na základě KPIček, které si stanovíme, tých je povedzme 10. To chápu. A teďka mě zajímá ve chvíli, když se to nedaří, jak dlouho ještě do něj peníze letere. To je fakt individuálně, záleží na týmoch. Aha. Ale někdy to prostě dáme prvých 100 000 a druhých, třetích, čtvrtých už nedáme. Protože víme, že... Dobře, a pak ty peníze chcete zpátky? Jakože to znamená, že se snaží to prodat dál, nebo to odepíšete? Ne, tak to je potom druhá otázka, že aký vlastně aký má príjem ten investor, tak my čakáme 3 roky a je to v podstate exit. A v týchto prípadoch, keď sa tej firme nedarí, tak to proste zapijeme. To znamená, že sa nesnažíte najít founder. Už je to fakt individuálne. Diskusia s founderom, že či naozaj je koučovateľný, aby sme tú firmu otočili. Je to diskusia s founderom, že ak sa tá firma, ak sa naozaj nepohodneme, tak či on v tom chce zostať alebo ide preč, tým pádom odkúpime od foundera jeho stake a už máme 70% a už si to vieme manažovať sami, alebo sa dohodneme s founderom, že to nikomu nevyhovuje a chceme to predať. Alebo to fakt zapíjeme to s tým dôvodom. Já ještě doplním, Viktor zmiňoval tranche, to jsou vlastně to, že Rockaway třeba poskytuje tu investici na 4x, tak tomu se říká investiční tranche, které můžou být vázány na určité milníky, ale nemusí být. Jo. Ten problém, pokud jsou vázány na určité milníky a ta doba mezi těma jednotlivýma trančema je třeba příliš krátká, tak může nastat, tak může dojít k tomu, že ten investor v podstatě jakoby znovu hodnotí, jestli ten startup do něj investovat nebo ne. Takže já bych doporučoval, pokud budete jednat s investorem, aby ta investice určitě pokryla minimálně těch 12 měsíců. A tranche rozhodně jsou dobrá věc, ale určitě jakoby, by jich nemělo být příliš, jo, protože zase je potřeba tomu startupu dát čas k tomu, aby se posunul z bodu A do bodu B. No. Ale někdy se nám zdá, že je to, teraz například mám startup, kde je super tým, fantastický tým, dobrý produkt, ale nejsem si jistý, či ta hodnota pro zákazníka je dostatečně silná. Ještě nemají obrat povedzme 2000 euro, 50 000 korun mesačně. A tým pádom my jim povieme, ideme investovať 400 000 dolárov, ale po tranšách dáme prvých 100 000 a pozrieme sa, aký máte feedback od zákazníkov. V prípade tých tranšů, jak sa rieši prevod tých equity, tak je proste postupne za tú každú časku, ale za tú domluvnú predem hodnotu, anebo za to všetko sa prevede dohromady jedno a pak budú tie tranše. Ne, tak to je výhoda toho convertible note, že je to vlastně dlh. Pokud...
Pokud se nejedná o konvertibilní půjčku, ale jedná se o přímou investici za podíl, tak zase zažil jsem oba případy, kdy investor, i přesto, že investoval v trančích, tak si vlastně ten podíl, celkový podíl vzal hned na začátku a zažil jsem případy, kdy ten podíl vlastně získával až potom, co uvolňoval další tranče. Takže záleží zase na investory. Investoři jsou různí. A... On do toho asi chce většinou, když investuje. Prosím? Když investujete do nějakého startupu, jak se díváte na tu investici, když tam investujete do začátek 25%, když si tam chcete do budoucna většinu a... Ne, nechceme většinu. V podstatě je důležité, aby tam zostalo ještě dost velký banku už na ty další roundy. A či už budeme participovat v další roundy, alebo nie, to nevím. Může být, že nie, a tým pádom budeme akoby dealovaní, že tých z tých 20% se stane 15%. K tomu ještě doplňující otázka, jestli byste mohli oba sumarizovat, kolika procent teď odlehnu od valuace, ale kolika procent je obvyklé se zbavit v nějakým tom prvním to nějakým angel lomeno seed kole a kolik pak si řeknou ty investoři, kteří chtějí A round nebo prostě tu druhou, protože když se rychle rozběhnu, dám hned 25, tak ty další kola už mě pak připraví vlastně a většinou firmě. Tak kolik je typický, si říct, procent? Typicky, co vidím, každý round je mezi tými 20 až 30%. A je to potom na té diskusi. Ak je super tým, který už postavil dvě firmy a které predali, tak to bude menej. Takže ten angel menosí to taky 20 až 30 a pak je rovno 20 až 30. Ne, angel je jiný, už jsem ukazoval. Angel je těch 10%. Jinak by se to zapomnělo. A potom seed je 20 až 30, povedzme 25, ale fakt velmi zovšeobecňujeme. Fakt, je to fakt individuálně, ale mám sem pomoc, proto dávám nějaké range. To znamená tomu prvnímu bláznovi, kdo do toho chce dávat peníze, dejte 10%. Tak. To je jako ten message. Tomu druhému... Nechcem být takto konkrétní, ale... ale bavíme se prostě tady pěkně. Jo, zkusenost ukazuje. Já zkusím svůj příklad na tohle. Já mám dva příklady. Mám kamaráda, kterýmu jsem pomáhal. Udělal jsem tu chybu, že jsem mu pomáhal, že ho povedu k investorovi. Přivedl jsem ho k investorovi, který mu řekl, dej mi půlku firmy a já ti pustím 6 milionů měsíčně po nějakou dobu do firmy na rozvoj. On řekl ne, protože mu přišlo 50% moc. Dneska asi po 3 letech je jeho obrat asi 5000 korun měsíčně. Takže ta věc je zabitá. Tomáš Čuper, za kterým my to přišli asi měsíc po tom, co spustil Sledomat, když tehdy přijel v lednu z Anglie a v dubnu na Gagarina spouštěl Sledomat, tak za ním přišli Mytoni a řekli mu, dej mi půlku a my ti dáme 1 000 000 korun do firmy. A on řekl jo a dneska Sledomat dělá vysoký desítky 1 000 000 korun EBITDA. Takže tím chci říct, že lpět na tom, že si udržíte na startu za každou cenu 100% nebo 90% může ten váš biznes zabít. Ještě možná další příklad, to je super, že ti například, už nie internetový biznis, ale koupil jsem nedávno hudobný klub Melon, možná poznáte, tam jsme se za mladá chodili bavit. Tak. A mal jsem 100% firmy a spravil jsem na to nějaký round, protože z toho chceme spravit super klub. Tak jsem raisol 300 000 euro a zostalo mi 34% firmy. Od tých friends, fools and fools. Crazy fools. Takže je to fakt velmi individuální. Takže aj v takýchto prípadoch, keď je to offline business, v ktorom ja nemám skúsenosti, tak tí investori mi zobrali 70%. Ja myslím, že je dôležitý na začátku si jako odpovědět na otázku, kam ta firma by se měla dostat. Kam by měla směřovat. Buduju firmu, která by měla mít za 5 let hodnotu 100 milionů dolarů, nebo buduju hudební klub, který... Bude mít 200. Který bude mít 200. Se vším ústou pravděpodobně 200 milionů dolarů ten hudební klub nebude mít hodnotu a pravděpodobně další investiční kola nebudou potřeba. Ale samozřejmě především ty technologické firmy potřebují čas,
A velmi často dochází k tomu, že jsou potřeba další kola financování. A z toho důvodu je potřeba vlastně, co se týče podílů, nechat prostor pro další investory, pro vstup dalších investorů. Jo. Velmi často ty firmy, když se dostanou do fáze, kdy dochází k tomu prodeji, už třeba po dvou nebo po třech kolech financování, tak ty původní zakladatelé se dostávají do minority. A ty investoři vlastně dohromady, protože tam může samozřejmě být několik investorů, tak ve většině případech už jsou v majoritě. Jo. Takže je potřeba trošku jakoby si vidět ten big picture a plánovat dopředu. Jo. A samozřejmě jakoby předpovědět se nedá a plánovat se nedá všechno, ale odpovědět si na to vlastně, jakou firmu buduju. Buduju nějakou drobnou živnost, anebo buduju velkou firmu, která chce prodávat po celém světě. A potom k tomu budou odpovídat vlastně i ty požadavky a nároky na financování. Tak jestli by bylo možné, že bychom, když tak později, dali spolu dohromady nějaký checklist toho, co ať už investor nebo ten, kdo chce dělat akvizici, chce vidět, aby si pak kolegové mohli udělat nějaký set dokumentů a dokázali se mentálně připravit na to, jestli se jim to rozjede, nebo jestli budou žádat třeba u vás o peníze, tak co jsou věci, které je třeba mít v pořádku, jako smlouvy se zaměstnancem, který vyvíjí, takže ten kód opravdu patří tomu majiteli nebo tomu šéfovi firmy, respektive té firmě, a nějaký seznam dalších bodů, tak jestli bychom se na tom nějak pak mohli domluvit, že to je určitě nějaká praktická věc, která by vám pak pomohla mít to všechno připravené dopředu, a to já vidím jako důležitou věc, která by vám pak mohla pomoct v hodnotě firmy. A já se omlouvám, bylo to s vámi super, ale už tak musím jít. Takže čau. Když tak nějaký další dotazy. Další dotazy tady na kolegy, kteří zůstali. Já mám dotaz k tomu, jak vlastně hodnotíte ten tým, což je asi důležitý hlavně v těch dřívějších fázích. Tak jestli se dá, jako já se to zajímavé, jestli nějaký jako pravidlo, co tu na co se díváte, co tu hodnotu jako spíš zvyšuje, co jí to naopak jako spíš snižuje? No ideálně, pokud se budeme bavit o té rané fázi, tak pro nás je důležité, aby ten tým měl kompetence, které jsou důležité k tomu, aby se mohl exekuovat ten business plán. A to znamená, v podstatě bychom tam měli být schopni nalézt člověka nebo kompetenci na business, na ten produkt a na, pokud je to tedy technologický startup, na tu technologii. A může to být dva lidi, kteří mají kombinaci tady těch tří vlastností dohromady, ale ideálně tři, jakoby tým tří lidí, kteří se specializovali na tyhle ty věci. A pak samozřejmě jsou další věci, další kritéria, které. Abych doplnil, že musí ten tým existovat. Jo, jako, pokud přijdete do firmy a odpověď je jeden člověk jako na všechno, a to je majitel, zakladatel, a to je fuk, jestli ta firma má miliardu nebo 10 miliard obrat, ono to tak často je i v těchto případech, tak to je živnost, to není firma. Jo, teprve v momentě, kdy si před vás sedne několik lidí a každý má svoji kompetenci, pak už to není živnost, pak je to firma, protože pak je můžete nahrazovat. Když investujete do firmy, nechcete, aby to člověka přejel auto a vaše investice se zhroutila. Na něm vám nezáleží, ale na té investici nám záleží. Potřebujete... Tak to je, jo. Potřebujete vědět, že tady jsou nahraditelní, a živnostníka nenahradíte. Živnostníka, když přejede auto, firma je mrtvá. Takže firma se pozná podle toho, že tam není jeden živnostník, který dělá všechno. Ještě o lokalitě toho, kde hledat exit. Samozřejmě najít investora v Čechách nebo ve střední Evropě je jednodušší, kdežto v zahraničí pak, když se mi to podaří prodat, tak tam ty valuace a ty multiply jsou úplně jiné, tak jestli si myslíte, že to je dobrý za každou cenu jít se pokoušet do zahraničí hledat
nějakého ženicha bohatého, nebo... Já si myslím, že určitě byste měli začít tady ve střední Evropě. Pokud vaši zákazníci jsou v zahraničí a vy jste schopni vlastně získat nějaké první výsledky, první zákazníky z toho zahraničí, tak se zvyšuje pravděpodobnost a šance toho, že získáte investora ze zahraničí. Ty zahraniční investoři o vás začnou mít zájem právě až ve chvíli, kdy máte nějaký první zákazníky z toho zahraničí. Pokud člověk není schopen spustit životaschopný biznis v zemi, kde se narodil, kde má spolužáky, kde má za kým zajít, a v zemi, která mluví jazykem, který ho naučila matka, a tudíž je pro něj vždycky nejjednodušší v něm komunikovat, tak v té zemi nejste schopný udělat biznis, který alespoň nějak funguje, a nejste schopen umí sehnat peníze. Takže já spíš se dívám vždycky velmi skepticky, když se s někým potkám, on řekne, já tady vůbec nebudu lančovat Českou republiku, já budu dělat celý svět a pojedu do Silicon Valley, tak si říkám, tak je jako to jako, ale pokud to nejste schopni zprovoznit tady, tak to budete mít všude těžit. Pak ještě early stage investice, ne akvizice, ale early stage investice a NDA. Toho startupu se bojí, říká, ne, já mám něco super, tak jak ty se na to díváš jako investor, kdyby po tobě někdo chtěl podepsat NDA? Nepodepisuju, není důvod. Nemám důvod, jediný důvod, proč bych měl chtít vám ukrást váš biznis. Já mám úplně jiný biznis. Mě baví investovat do startupů, pomáhat jim s růstem jejich firem. A takže já nemám určitě zájem na tom, abych krát něčí jiný nápady. A ty startupy nejsou o nápadech, ale jsou o těch lidech, kteří stojí za těmi startupy. A takže ten nápad samotný v podstatě má nulovou hodnotu. A takže za mě venture kapitalisti a obecně investoři, především v té rané fázi i potom, myslím si, že i v té pozdější, tak nepodepisují NDAs. Zdržuje to, byla by na to potřeba armáda právníků, nejsou na to kapacity, takže nedoporučuji s investorem chodit s mlčenlivostí. Já si drze dovolím souhlasit s 99,9% toho, co jste řekl, všechno podepisuju s tou výjimkou, že já bych naopak na tom mým grafu je asi třetí poličko standardního procesu podpis NDA. Pro mě je to vyjádření toho, že se pohybuju na standardním poli, který vyjadřuje to, že se chovám standardně a buduji důvěru. A k tomu vám právník určitě řekne, že NDA je k ničemu, nic na něm nevysoudíte, zvláštěte právo, ale jako zbalíte holky, tak spousta věcí je taky na startu k ničemu a jako bez toho jinak balíte, že jo, takže... Já musím říct, že jsem v praxi zažil vlastně obojí přístup, jo. Zažil jsem přístup, že ty NDA se opravdu neuzavíraly, naopak v některých případech jsem viděl, že se uzavíraly zcela rutině a jako asi potvrdím, že myslím, jako ten význam je takový, že je to něco jako podat si ruku, prostě říct, že si budeme důvěřovat a to si prostě podepíšeme. Nic. Samozřejmě žádný penále do NDA dávat je nesmysl a podobné věci. Ano, já mám dvoustránkový NDA, osmistránkový NDA, mám samozřejmě na všechny, vedu si katalog těchto dokumentů podle síly a mám prostě takovou jako dvoustránkovou verzi, kterou používám tam, kde nechci dělat potíže, a to je většinou věc, to vyřídíte za 10 minut, se pošlete tam zpátky
Je to prostě jenom jednoduchý dokument, který říká, ale dohodli jsme se, jestli začneme vyměňovat citlivé informace a budeme se podle toho chovat. Tečka. Já bych si to můžu podpořit, že to je docela rozumný. To je prostě jako jednoduchou standardní věc. Jako, pokud se budete snažit do NDA dostat 5 milionů smluvní pokuty, tak to může být opravdu těžké. Tak to může být taky hezký business model. To jste skončili. To je dobrý business model, asi jenom pro mě jako právě. Tam ještě jeden z poslední dobrá. Co pokud se jedná o NDAčko, která se nepodepisuje mezi investorem a startupem, aha, ale spíše mezi tím startupem a řekněme výrobcem hardwareu anebo s nějakým subkontraktorem, tak jak to řešit v tom případě? V takovém případě i já bych já, pokud samozřejmě jste vázáni nějakými smluvními pokuty, který vyplývají z nějakého vztahu s vašimi zákazníky nebo dodavateli, a tak v takovém případě ano, tak jako vy tomu investorovi to budete muset vysvětlit, anebo mu nezmiňovat konkrétní jména zákazníků už v té prvotní fázi toho investičního procesu a odhalit mu tyhle ty informace až po podpisu NDA v té pozdější fázi vlastně té investice. Tam byl další dotaz. Já bych si chtěl ptát na to, co tady padlo před chvíli, struktura právních investorů v zahraničí, jako třeba střední Evropa. Jaký vliv má volba právní formy na tohle místo? Vlastně to, co si koukají spíš minus. Tak z toho právního pohledu volba právní formy je možná různě. Standardní je, pokud prostě uvažujete o tom, že budete prodávat ten váš biznis, tak určitě potřebujete nějakou kapitálovou společnost, což znamená akciovku nebo společnost s určením omezeným. Jo, protože jinak ji prostě neprodáte. A to je jako čistě z pohledu té právní formy asi všechno. Jo. Pak je jako další otázka, kde tu společnost založit. Jo. To je jako otázka méně triviální, že tam musíte uvažovat o tom, jak to bude vypadat s daněma, jestli budete potřebovat nějakou licenci někde, kde budete rejzovat kapitál, že to jsme tady viděli v té prezentaci, pokud chcete rejzovat kapitál v Americe, tak asi je dobrý mít společnost prostě se sídlem v Americe. Naopak, pokud sedíte v České republice, žijete tady, všechno tady děláte, tady rejzujete peníze, tak je to zbytečný. Jo. Já jsem se třeba setkal taky s jedním začínajícím podnikatelem, který říkal, no já bych chtěl americkou společnost. Jako, prostě, jo. Jako a priori, že se mu to líbí. Jako, prostě nějakou delaverskou společnost. No, Delaware, úžasný, spousta společností tam sídlí. Jo, ale jako pokud on tam nechce působit, nechce tam realizovat peníze, tak to jakoby nedává moc smysl, naopak se může dostat do nějaký situace, že bude mít sice delaverskou společnost, ale tím, že sedí tady, všechno dělá tady, všechno řídí odsaď, tak vlastně tady bude daňovým rezidentem, jo, časem třeba se dostane do boje s finančními úřady v různých zemích. Jakoby tohle je prostě potřeba, řekl bych, zodpovědně si zvážit, jo, kde tu společnost založit. To je ten obrázek no. S tou těhotnou, jo. Jako nehoďte trávu, když si zakládáte biznis. Jako nepoléhejte emocím. Já chápu, že já jsem se s tímhle setkal. Taky jasně, prostě... S tou trávou. Ne, s tou trávou taky, ale založím si v Americe a v Hongkongu a v Tajle, aby to dobře vypadalo a to. Nepřidělávajte si problém. Nikdo na to není zvědavej. A i ten americký investor si stejně koupí svoje, založí si svoje SPVčko, jako vehicle, do kterého si to koupí, tam si to nějakým způsobem stejně přefuzuje, přeskládá podle toho, jak on má zase svoje daňové plánování nastavené. Takže on vám stejně řekne, jak to chce. A ten engineering se udělá za váma. Jinak pokud je o rozdíl mezi společností s ručením omezeným a akciovou společností, tak na ten já osobně nevěřím. Jo. Ty společnosti mají podobné vlastnosti a ta akciovka je potřeba asi jenom za situace, kdy byste chtěl získat jako nějaké množství investorů, jo, prostě jít na burzu, jinak
ty společnosti se chovají vlastně podobně. Nevím, jestli investoři v tom vidí nějaký rozdíl. Bych jenom doplnil, pokud už máte českou společnost, ať už je to SROčko nebo akciovka nebo bulharskou společnost, tak nezoufejte. Pokud přesvědčíte investora, že ta vaše společnost nebo ten váš biznis je natolik atraktivní, že by do něj měl investovat, tak tomu investorovi by to nemělo vadit a měl by vám pomoct vlastně to vyřešit třeba později při během dalšího kola financování, třeba se založí jiná společnost, do kterého se může vyřešit ty aktiva. Takže pro investora to až tak nevadí, pokud máte... No. My jsme investovali i do společnosti, která byla na Gibraltaru. No, investovali jsme v Rumunsku, v celé střední Evropě, do týmů, který byli ve střední Evropě a měli třeba anglickou společnost, americkou společnost. Celkem ten investor by v tomto směru, pokud chce investovat, by měl být flexibilní. Poslední pár posledních letů. Jak doporučujete řešit jako zaměstnanecký podíl? Je to jako lepší udělat smluvně, nebo vysvětně zajít na investici, převést na to třeba 1%, nebo... Když chci, aby ty zaměstnanci měli nějaký pouto psychologický s tou společností, tak... Česká republika, tady legislativa to příliš neumožňuje, respektive je to trošičku složitější v České republice nastavit ty zaměstnanecké podíly, ale dá se to. Dobrý právník vám s tím poradí. Jeden stojí shodou okolností za vámi, tak si obraťte eventuálně na něj nebo tady na kolegu. Když by vlastně společnost byla v Americe nebo v Anglii, tak je to tam flexibilnější. V zahraničí ten model mají dobře vyřešený, jestli bys mohl říct něco o třeba 3-4 letém investingu, co to znamená, a Vanier Cliff. Jo. Jako zajímavý způsob, jak dlouhodobě motivovat lidi, aby zůstali a nezbavit se všeho. Ty zaměstnanecký podíly mají jako jednu obrovskou výhodu, že těm startupům vlastně umožňují najímat zaměstnance, kvalitní zaměstnance za lepších podmínek. Že? Protože ten kapitál v tom startupu samozřejmě jeho třeba málo, tak startup třeba si nemůže dovolit, aby těm klíčovým zaměstnancům platil tak velké platy jako velké korporace, tak to právě kompenzuje těmi zaměstnaneckými podíly. Standardně se to řeší ne podíly, ale opcemi na podíl, kdy vlastně ve chvíli, kdy ten zaměstnanec dostane ten podíl, tak má nějakou hodnotu a potom, když ta firma vyroste, za rok je tam další kolo financování, hodnota té firmy se zvětší, tak ten zaměstnanec vlastně vidí, kolik na tom opčním podílu vydělal peněz. Má to výhodu v tom, že za podíl, kdyby dostal přímý podíl, tak za něj musí zaplatit, protože ten podíl má určitou hodnotu. Když dostane opci, tak za něj nic platit nemusí. A dostane vlastně jenom rozdíl mezi tou vstupní hodnotou a tou koncovou hodnotou. Navíc ještě se to dá řešit tak, aby třeba zaměstnanci, kterýmu vystřelili 5% formou tady těch opčních podílů, tak ve většině případech vlastně ten zaměstnanec jako nedostane 5% hned, ale dostane ho rozdělený během nějaký doby, dejme tomu 3 roky. Tomu se říká právě ten vesting. Takže a navíc ten další termín, vlastně ten cliff, ten bývá třeba jednoroční a to znamená, že ve chvíli, kdy s tím zaměstnancem podepíšete tady tu dohodu a on se začne radovat, že teda dostane, já nevím, 2% a za 2 měsíce zmizí, tak ten cliff, ten jednoroční cliff znamená, že nedostane nic, protože on tam nejdřív musí vydržet ten jeden rok, vlastně odpracovat si to a potom dostane teprv něco. Tomu doplň se otázka, dva kamarádi založí firmu, jsou takoví foundři nebo co-foundři, mají i jejich podíly být v čase rozdělený? Já si myslím, že jo, že by ty podíly vždycky měly odpovídat té přidané hodnotě, který ten daný zaměstnanec nebo spoluzakladatel vlastně přináší tomu startupu. Takže
Zažil jsem to několikrát, že byly rozdělený podíly, lidi se rozhádají, jeden člověk, který zakladatel, který má 30%, třeba za rok odejde, pak se to musí řešit. Tímhle způsobem, když ten zakladatel má 30%, má to třeba vestovaný na 5 let a odejde po roce, tak vlastně má jenom 5% a ty ostatní spoluzakladatele od něj odkupují vlastně jenom těch 5%. Takže ty jsi říkal, že hlavní věc, co investory zajímá, jsou peníze, tržby, ale jestli bys mohl zhodnotit za svou kariéru, co jsi dělal, firmy, co měly zajímavé tržby, ale když jste se do nich rozhodli neinvestovat, co jsou nějaké jakoby důvody, nějaký no-go, co vás od toho odradilo? Na co si by třeba měli dát pozor? Firma vypadá lákavě, má velké tržby, ale... Jasně. No, zase jako ty tradiční venture kapitalisti to mají nastavený tak, že investují velmi často, ty kritéria mají nastavený jako kritéria ziskovosti mají nastavený velmi vysoko. Náš přístup, naše investiční strategie právě spočívá v diversifikaci, takže my chceme investovat i do firm, které třeba generují tržby, už jsou pokročilejší, ale třeba nesplňují tak velký potenciál. Tak to jsou firmy, které nás konkrétně stále budou zajímat. Takže, abych odpověděl, tak vlastně jedno z těch kritérií může být pro ostatní investory vlastně nesplnění určitý ziskovosti potenciálně. Že prostě ta příležitost je příliš malá. A další nějaký důvody? Další důvody, může to být to, že úplně ten startup, ta firma prostě nezapadá úplně do té základní investiční strategie, to znamená, že je třeba z jiný země, z jiné geografie, z jiného oboru, může to být to znamená, prostě... message tady je, dívejte se, do čeho investoři dávají peníze a do jakých lokalit, do jakých oborů, jakých lokalit. Přesně tak, investorů je poměrně hodně, každý ten investor má nějakou preferenci, takže je určitě lepší vždycky o tom investorovi si zjistit co nejvíc, podívat se minimálně na jeho webové stránky, do čeho třeba investoval, jaká jeho investiční strategie. Úplně to nejhorší, co můžete udělat, je skopírovat e-mailové adresy investorů a dát je do jednoho e-mailu a rozeslat jako masový e-mail. To jsem zažil xkrát a garantuju vám, že vám téměř nikdo neodpoví. Takže spíš se snažte, vždycky je to o partnerství, takže snažte se s tím investorem ho poznat, on se bude snažit poznat vás a pokud to bude dávat smysl pro obě strany, tak třeba dojde i k investici a partnerství dlouhodobí. Třeba velikost trhu, z mého pohledu. Prostě na velikosti záleží, když se pouštíte do oboru, jehož velikost je prostě v Čechách 100 milionů korun, tak to spoustu lidí z definice nebude zajímat, protože když budete jediný a největší, tak váš potenciál je 100 milionů korun. A zisk podepisuju. Nejhorší no-go pro mě jsou lidi, kteří přijdou a řeknou, neřeš zisk, důležité je obrat. Jako to je prostě no-go. Poslední dotaz, jestli ještě jenom. Můžu teda ještě. Tak jsme teda obrátili do pozitiva. Znamená, říkali, jak jsme se o no-go a o penězích a o tom, tak co je vlastně teda to šmrcovní, protože nevěřím tomu, že šmrcovní je jenom zisk. Za tak jak si kreslím na těch pixelech za rok, za tři, že to je něco, co je pomíjivý. Uh-huh. A zajímalo by mě, určitě jeden z faktorů důležitý je velikost trhu. Uh-huh. A samozřejmě konkurence, můj reálný podíl na tom trhu. Uh-huh. A teďka mě zajímalo se dalšího, jestli to je infrastruktura, jestli to je PR, jestli to je jsem známý, nejsem známý, jestli to je unikátnost produktu. Tým. Mám úplně konkrétní zkušenost. To byla vlastně ta firma, ta fotka, kterou jsem vám ukazoval. To větší biznis, ale nebylo to tak velký. Ty dva pánové. Já jsem tam jel s jistou nejistotou na
setkání s managementem, kde jsem čekal, kdo proti mě sedne. Sedlo proti mě pět velmi jako při smyslech mladých kluků, kteří byli naspeedovaný to dělat. A já jsem to pak zkusmo nes jednomu investorovi, který už mě znáte, a tak jsem měl to memo a jsem mu to ukázal u večeře a říkal, hele, jako jenom mi řekni, není to pro tebe, ale řekni mi, co si o tom myslíš, jenom jako dobrý, a takhle odevřel. Byl jsi toho na třetí stránku, viděl tam ty fotky, ty životopisy, zavřel to a říká, perfektní, to je jako, to je super vybral. Jo, a jako o tom týmu, z mýho pohledu hodně. Ty dva pány prodávali firmu, odcházeli a já jsem se bál, že ta firma není dost velká, aby to nestálo na nich. Takže jsem se bál, co mi přivedou, jestli mi přivedou hlavní účetní a skladníka a konec, protože všechno budou dělat oni. A oni místo toho přivedli opravdu pět o generaci mladších lidí, kteří jako evidentně byli schopni tu firmu řídit. A bylo to zjevný už z fotky a ze CVčka natolik, že ten člověk to fakt takhle odevřel kouk, viděl ty obliče, takhle jsem jako paráda. Předtím, když se prodává firma, tak je dobrý nahajedovat lidí s dvojma CVčkama. Je dobrý odjet na dva měsíce na dovolenou. Protože zjistíte za prvý, jestli jste schopen z té firmy vůbec odejít a jestli ta firma je schopná jako trochu víc fungovat bez vás. To není ten úplný jako early stage, ale v momentě, kdy už tam máte, už tam pouštíte investora do majority, tak už se předpokládá, že jako ta firma musí být schopná fungovat bez vás. No, jako, jste prostě Ferda Mravenec práce všeho druhu, to můžete dělat dva roky, ale ne pět, šest, sedm, to nejde, to je živnost pak. Jako pak můžeme jít hospodu a pracovat v ní 20 let, ale jako zakládám biznis s tím, že po 5 letech postojí na vás špatně. Díky moc i vám za váš čas, díky, že jste dorazili. Já řekl, kolegové tady ještě chvíli zůstanou, tak když budete mít dotazy, tak se na ně určitě můžete dobrat. Díky.